Takže čau to všichni Varezáci, já jsem Svíry nebo Alex, říkejte se mi jak chcete, jsem nový člen týmu Varezáci.cz, což děkuji Mirkovi, který mě do tohoto klanu, jsem teďka zvyklý, neboť hraju online v World of Warcraft a teďka furt jenom klan, takže do tohoto YouTube týmu, neboli YouTube kanálu Varezáci.cz, takže Mirku znova děkuji ti. Teďka jsme si dlouho nepsali na Skypeu, to je tak trošku jako úplně dostávám se k něčemu, co je nedůležité, nebo pro vás, pro mě je to docela důležité a vážné. A toto je jenom takový mini úvod přivítání pro vás, že jsem nový, tak jako přivítání mých videí a je to nápad, co mě napadl s Redstone a takovým. Jedná se o lodní parkovače, bych to nazval, to parking. Pokud budete někde u kraje ostrova a budete odjíždět pryč, budete vědět, kam jdete. A protože vždycky to znám, že když vystoupíte a loď vám někam odjede, což vám můžu názorně ukázat, snad se mi to povede. Tak se asi nepovede. Ano, měl jsem náhodu toho, že se mi vytvořil takhle velký, takhle svět normálně je dole. Jako takhle, rovina je tam, ale stala se mi náhoda, že se mi vytvořila tady ta věc. Docela se mi to líbí, tak jsem se rozhodl, že to budu využívat tady na ty věci. Možná je tam budu nechávat, možná je někdy potom budu časem ničit. To už nechám na čase, jaký to bude, co tady budu dělat. To nevím. Tak když vystoupíme... Jo, já lítám, to bude ten problém. Když jedem, vystoupíme. No, ty vo. OK. Že trošku to zvětšíme. Jo. Půjdu tak doprostřed. Teď si vystoupit. Bez urážky začínám být vzteklý. Hodlám vystoupit. A najednou takhle. Prostě náhoda toho nárazu, kdy do toho takhle vrazíme a loď vám odjíždí. Zrovna nějak mi to teďka nefunguje. No. Této vody se pak zbavím. Ale tak každý ví, o čem mluvím. Tak jsem se rozhodl, že když pojedete, tak ovšem, nyní to nepůjde. Neboť tady jsou ty branky. A když zatáhneme zapáku, branky se otvírají. Vy můžete projít skrze branky. Zase budu zavřít. A tady se zjevíte vlastně. Čekat, asi jsem lítal. Dobrý. Jste přímo u té páky, můžete vystoupit, můžete jít na svůj ostrov nebo cokoliv, já nevím, co by to mohlo být. Mně se například vytvořil svět normální, kde jsem si nazbíral dřevo, chtěl jsem odjet pryč, narazil jsem do ostrova. Neměl jsem dřevo, měl jsem jenom sazenice. Měl jsem jenom ty dvě prkna, tři tyčky, nebo dvě tyčky, tři prkna. A rozhodl jsem se, že tam zůstanu. Zasadil jsem to tam. Už tam byly i ty cukry. Asi tři nebo dvě. A byly to dva malý ostrovy, jeden velký. A já jsem byl z toho vážně nadšený. Měl jsem to, nazval jsem si to jako Challenge Waterblock, ve kterém je okolo samá voda a vy jste jenom na malém ostrůvku, ve kterém můžete přejít. Musíte přežít, nechal jsem se trošku inspirovat Skyblockem, ale tak jako nějaký oficiální název nebo oficiální věc toho dělat nehodlám. Prostě si z toho udělal jsem si z toho challenge, kterou můžeme někdy provést časem. Třeba na 100 odběratelů jako bonus nebo cokoliv, bude to třeba, třeba nějaká prostě survival challenge nebo cokoliv. Časem, až budeme prostě takový, že nám budete psát, tak můžete si i zvolit, co to bude, že... Ale tak to necháme na čase. Takže já jsem rád, že jste toto video viděli. Jsem znova rád, že mě se Mirek pozval. Díky k tomu. Všichni byste mě měli znát z tematického talku. Byl jsem tam jednou host, po druhý jsem tam byl znova host. Ale to už jsem byl členem, jenomže jsem nemohl natáčet, neboť jsem byl celý 3 týdny nemocný. Měl jsem chřipku, co mě pěkně dala.
Prostě moje tělo to asi nedalo. Byl jsem úplně... Cítil jsem se jak na mrtvici. Bolelo mě pak břicho. No, to nebylo tak hrozný, ale tak jaký to je, když se probudíte v noci a najednou vás jasně bolí břicho, že jo? A nemůžete usnout 2 hodiny, zapnete si počítač, hrajete Minecraft, bolí vás břicho prostě, pustíte si něco, bolí vás břicho a všechno tohle možný. Ale to už jsem zase odskočil od tématu toho, že je to to konec jenom úvodu. Tady ty videa mých nápadů, nevím jak to nazvu, to už bude ve videu. Název jsem ještě nějak nevymyslel, to časem vymyslím, ale toto byly parkovačky pro lodě. Nevím, jestli to je vážně vymyšlený, pokud jo, tak mi to prostě napište, nebo to rovnou teda si vyhejtujte, no, napište, že jsem to pokazil, tak to video vymažu. I když já jsem to osobně na YouTube nikdy neviděl, nebo nikdo si toho nějak nevšímal. Pokud prostě, tak si to můžete vylepšit, že to můžete dát pod, že to takhle bude pod vodou, že to půjde sem. To nevím, jestli by šlo, můžeme to vyzkoušet rovnou. No. Vidíte, tak to nefunguje. Takže jestli vás někdy prostě něco napadne, no tak si třeba udělejte video, nebo nám to napište, my to uděláme, nebo já to udělám nejspíš. Mirek je spíš na věci ohledně výtvorů, jeho nápadů, nebo farem, nebo cokoliv tady těch, nebo někdy prostě inspirací, nebo cokoliv takového. Ups, a já to potřebuji otevřít tady druhou stranou. A ono je to obojí, ono je to obráceně každá, no, to není dobrý. Aha, zkusím druhou stranu. Jo. A co toto? To už je také správně. No, tak já jsem rád, že jste toto video viděli. Doufám, že se zase brzy uvidíme u tady těch věcí. A doufám, že jsem vám nějak pomohl k vašem survivalu nebo čemukoliv takhle. Byl to jenom takový nápad, já nevím, jestli to vážně ještě někde je, ale bude více těchto světů, ve kterých budu vytvářet, rozhodně někdy udělám i vodu, řečeno. Hodlal jsem vytvořit i jakoby svůj vlastní survival, což byl ten ostrov, což mě napadlo, když to začalo, jak jsem si řekl, prostě, hele, on to není tak špatný nápad, že bych to tam mohl dát. Ale já už vážně odklouzávám od tématu, tohle to si dáme k nějakému jakoby vlogu nebo vlogu, k nějaký informačce, ve který tady to všechno budu vykecávat, budu jako bez urážky asi, ale budu jako house, který je taky takový, že no, teď jsem taky jako on, jsem taky hodně ukecaný. Bez urážky. Jestli to house uvidí, nebo kdokoliv dělal fanoušku a napíše to, když o tom pochybuji, ale i tak. A prostě to tak je, že je to trošičku, že toho moc napovídá, ale no, už to zase dělám, vážně se omlouvám. Takže já jsem rád, že jste toto video viděli a uvidíme se u dalších takových videí, jako je toto, nebo survival Minecraftu, nebo jakéhokoliv let's playe, gameplaye, nebo čehokoliv o herním světě, možná i tom reálném světě, což je vlog a trip, ale toho to ještě nechám na budoucnosti, až to bude mít cenu natáčet pro sledovanost. Tak zrovna v blbém oblečku Steva, který asi se to stalo, asi zase ten výpadek těch stínů, protože já mám správně takového rytíře, který je ovšem vypůjčený, nebo já ještě Minecraft nemám, ani jeden z nás, to asi vychází z názvu, že jsme varezáci. Jedná se o to, že já bych si ho rád koupil, a nemám na něj, nemám teď kapesný, dobrý, no kapesný, vlastně jsem si na něj neviděl, ale já jsem si místo toho koupil kraj ze strojku, která bude v let's playích. Dovodlám také let's playovat někdy. Hlavně multiplayer. Ale už jsem vážně vykročil od tématu, takže čaute.